Ja, da brauchen Sie jetzt Zepter, Milano-Schuschenko, Marco Tvez Bracho, to si vychytal, když sa ti řeknu, že mám chodí ja na sladky, víš co, podívám sa, možná, že tam máme co. Ty vole, už došli. Už nejsou, jo, dobrý. Bracho. Na bohomky. Ráda vám už je poslední a... Já jsem ho vlastně zavrátil, on měl cukrovku a já jsem mu to nedal. Teď mě je policie. A zavro mě za vraždu.